Ano, děkuji, přeju vám dobré poledne a dovolte mi, abych se vyjádřil k dvěma událostem. Tou první je kauza Promopro a tou druhou je vyřešení případu Radky Kadlecové, to je otázka milostí prezidenta republiky. Co se týče té první, tam je postoj sociální demokracie takovej, že je naprosto evidentní, že v této chvíli je nutné, aby odešel ze své funkce ministr obrany Alexander Vondra, a zároveň žádáme premiéra, aby vyloučil skutečnost, že ty 100 miliony, o kterých dnes víme, že odplynuli někam, neskončily v pokladně Občanské demokratické strany. Já bych chtěl připomenout, že jsme ve sněmovně opakovaně žádali projednávat kauzu Promopro. Pamatuju si výrok ministra obrany Alexandra Vondry, který to odmítl, divil se nám, proč s tím hauzírujeme, když přece se neprokázalo, že by jakékoliv peníze byly někam odkloněny nebo někde zmizely bez kontroly. V této chvíli teda víme, že bylo zatčeno 5 osob a předáno obvinění dalším 4. Já jsem přesvědčen, že se potvrzují vlastně ta podezření, o kterých jsme my ve sněmovně opakovaně mluvili. Domnívám se, že v této chvíli je třeba, aby se přestala komedie na demise v šuflíku. Premiér by měl jednoznačně konat, tu demisi dát na Pražský hrad a předpokládám, že také prezident by měl konat neodkladně, ne jako to bylo v případě ministra Josefa Dobeše. Tahle věc vyžaduje jednoznačný postup. Mimochodem také proto, že jsem si přečetl článek pana premiéra Nečase dnes v novinách s výzvou šetřit, šetřit, ve kterém dokonce píše o tom, že se bude šetřit na veřejných zakázkách a že budou pod kontrolou. Takže v tomto případě tady máme veřejnou zakázku, ve které víme, že zmizely 100 miliony, v této chvíli ještě nevíme přesně kam. A pokud dnes vyzývá premiér občany k tomu, aby počítali s tím, že budou mít nižší mzdy, důchodci, že budou mít nižší důchody, rodiny, že budou mít nižší rozpočty, tak mi připadá naprosto nepřijatelné, aby zůstával ten stav, kdy má demisi pana Vondry v šuflíku a odmítá v této kauze konat. Takže opakuji, vyzýváme pana premiéra, aby učinil kroky nezbytné k tomu, aby Alexander Vondra opustil ministerstvo obrany, a zároveň ho vyzývám, aby vyvrátil to, že ty 100 miliony proudily do pokladny Občanské demokratické strany. Doufám, že ODS, pokud by to bylo tak, že ODS nemá nikoho věrohodnějšího než Alexandra Vondru na ministerstvo obrany, tak by to bylo jenom ukázka stavu, ve které se tato vláda nachází.